Dámy a pánové, naším dalším hostem je Mirka Abelová. Večer. Mirka Abelová je sice tiskovou mluvčí Greenpeace, tý ekologický organizace, ale taky básnířka. Napsala texty pro Davida Kollera, pro jeho poslední desku a předtím pracovala, vlastně pracuje pořád v rozhlase slovenským, že jo. Pracovala ve zpravodajství, pak v publicistice. Teď tam máte nějaký své okýnko. Ano, nedělnou chvilku poezie. Nedělní chvilku, FM. To my jsme tady všechno zlikvidovali, tak vy to tam napodobujete teďko. Teraz už ale máte i vy, ale máte ho iba na internete. Můj kamarád z kapely Karel Škrabal, s kterým hrám v kapele Vítrholc, tak on tam založil nedělní chvilka poezie, myslím CZ. My jsme taky proto chtěli, aby sem přišel někdo, kdo se zaobírá poezí, protože se nám zdá, že poezie je v útisku. Fakt? No, že není tak, jak si preferovaná, jak by se patřilo. Přitom já někdy bez básničky nemůžu bejt. Naozaj? Naozaj. Tak to jsem vám přinesla. Jo, to jsou dvě, vaše? Ano. A jsem vám napísala věnovaně. To jste hodná, tak to děkuju. Tady je zajímavý, že tahle se jmenuje Striptease. Hej, to je dost debilný názov, ten už by som dnes té knihy nedala. Proč se vám zdá debilní? Nevím, tak přitahuje pozornost na něco, co tam ani nie je, viac menej. To může být blbý. Ale druhá věc je, tak já jsem se tak pár podíval a tam je zajímavý, že jo, on je to volný verš vlastně. Ano. Čili verš tam není vlastně. Ano. Ale musí tam být zachovaný nějaký rytmus a tempo. No a to je výhoda volného verše, že je to tak volný, že tam nemusí být. Můžete tam robit ale já proti tomu nic nemám. Já proti tomu nic nemám. Já tady našel tu jednu o těch Slovácích, nevíte, v který té knižce je? Vím. Tady? Jo. To je pěkná. Děkuju tady, no, to je krásný. Jo, vypíšete tak na mě, buďte dobrý. No tak dobré. Ale kde je ta o těch Slovácích? Můžem? Kdybyste byla tak hodná. Mně se tak klepu ruky, že možno to ani najdem. No nebo to rychle, že budete přemítat. No. Pačí. Být Slovákem je úžasné. Tak byste kousek zarecitovala? Autorský čtení takový bychom si dali. Ono možná některý Slováky to trochu nadzvedne, ale pak je uklidníme zase. Oni si už zvykli. Oni jsou zvyknutí. Ne, to se mi zdálo moc hezký a vtipný dokonce. No, ale uvidíme, možná nás mlátě ještě, než vyjdem z divadla potom. Kolko je tu Slovákov? No, pár jich tady je, okay. No. Ježiši. To neuhlídáte, Ježiši. Jako. Prepačte, to nie je o všetkých, iba o tých, čo som stretla na dovolenke. Byť Slovákom je úžasné. Zo života. Slovákov na cestách za hranice svojej zapáchajúcej každodennosti spoznáš ako taliansku čižmu. Ten zmetený beh po letisku si nemôžeš pomýliť. Prekračovanie diskrétnej zóny, vykrikovanie, kde je brána G78? Kde je brána G38? Budú to tí, čo pindajú, že more je teplé, studené, pláž, slnečník, ležadlo, strava, všetko bude na hovno. A bude to po slovensky. Po slovensky Chorvátom, po slovensky Francúzom, po slovensky ho tento tom komukolvek. Keď uvidíš obtlstli hujkov v slipových plavkách s krížikom na krku a škaredou ženskou strvalou, budú to Slováci na cestách. Nazývajúci Černocha s kokosmi na pláži negrom. Ktorí budú predavačovi v Grécku ľubozvučne po slovensky vysvetľovať, že jahodovú do kelímka a melónovú do kornutku, rozumiete? Tajné spomienky na platinové časy, keď v juhoške miesto píce žrali rezne a v kempingu im všetci rozumeli. No ne, ale s tou poezií je to na jednu stranu těžký a na druhou stranu tam je taková ta úzká cechovní jaksi žárlivost a vzájemný hlídání se, že jo? No ano. Co vám říkají ostatní slovenští básníci? Jak na vás koukají? Keď se stretneme osobně, tak pokud nie sú opití, tak je to fajn. No ne, tak vy taky fyziognomicky nesplňujete kritéria básnířky. Měla byste mít silný brejle, vypadat tak, jak si, že ten zevnějšek počká, že hlavně
důležitá a přednost má ta kvalita ducha. Víte čo, ale například před asi 2 roky jsem mala skoro 80 kg. Jste měla před 2 rokama? Mhm. Ale potom se jeden básník ožral a po mojom čítaní vlastně před hrozně veľa lidmi podal, můžem to podať? Je to ale sprosté. To nevadí, my to milujeme. Tak podala, že jsem škaredá tlstá piča. A mě se nedotkla ani ta škaredá, ani ta piča. Dotklo se mě len to tlstá, lebo to jsem naozaj bola. Tak jo. Tak jsem se naštvala, podala jsem si, že no veď počkaj, já ti dám. Tak jsem schudla, no. Tak tebe si mohl otevřít nějaký salon na dietu. Já jsem se mužej poděkovala, já jsem ho mala jako hostě v relácii. Jo. A kde zdravím tě. Stačila jeho jedna věta a 20 kilo šlo dolů? A pak jsem mu to povedala, že děkujem, lebo jinak by som ještě stále byla tlustá. Jak jste na tom se vztahama? Dobré, už. Už dobré. No tak to ta tvorba poleví většinou. Ne, teda jsem se začala orientovat na trocha jiné témy. Jo. Protože... Lebo vlastně ta prvá zbierka, ten striptease, to je aj tak také celé, že troška jsem se tam tak lutovala a vtedy se mi v těch vzťahoch nedarilo celkom dost a prostě mala jsem tam všelijaké príhody s tými chlapcami, s kterými jsem chodila. Ano, a tato druhá, je... no tam jsem se už trocha začala venovať aj občas, že politike a nějaké společenské tematike, lebo už ten vzťah jsem mala a už je 4 roky v pohodě zatím. Jo, takže jste... Vy jste tak... trochu žárlivá, že jo? Já? No. Ne. No ne, že hned hrozíte. To, on tu sedí tak, aby jakože... No ale proč, myslím, abyste mu poslala pusu, jak mu hrozíte. Lebo hrozil před chvilkou on mě. No on vám hrozil. No ale tak pak jste tisková mluvčí Greenpeace, což je docela takový extravagantní, že jo. Pak Greenpeace, já jak se řekne Greenpeace, tak se mi hned vybaví, jak se přivazovali na ty lodě. Albo k reaktorom, jak bych jim, nebo k reaktorom, jak bych jim dělal tiskovýho mluvčího a říkal, Jarda se přivázal oprávněně. Protože on tu energii nenávidí a už toho má dost na lidi k tomu, že je ozářený. Ale je to docela těžká pozice, ne? No, těžká je hlavně v tom, že já jsem ještě před rokem velmi ekologii a životné prostředí neriešila. Aha. Myslím si, že to byl šok nejen teda pro mě, keď jsem se tam zaměstnala, ale i pro mojich kolegů. A myslím si, že i pro celou environmentální nějakou společnost, no která se tomu venuje. Jste než vyrušila básníky a pak jste šla vyrušit ekology. Kam se chystáte? Zatím je mi tam fajn, protože jsem tam teda rok a ještě stále je tam veľa věcí, které mě překvapí v té odborné no, no, oblasti. No tak základy jste se naučila nějaký? Biomasu. Biomasu umíte a třídíte ale odpad. No hej, teraz jsme prerábali kuchyňu, tak už budeme mít taky super smetiak, kde se to bude dať úplně urobiť. A to máte proč, kdyby přišli některý fanatičtí kolegové na kontrolu, ne? Nie, protože teraz už, keď som už s tými lidmi fungujeme, žijem a vím, že ty problémy naozaj jsou vážné, tak se snažím a já aspoň troška nějako něco změnit. No a musíte tam taky bojovat s těma fanatikama, oni mají taky takovou fanatickou sekci. Nie. Ty ekologové, no maj, no. Tam nemůžete stavět sídliště, protože tam je hrubařík nějaký, hele, a tak se tam nesmí nic stavět a neměl by být hluk ani v okolních zemích dokonce, takže... To záleží, že jakou kampaň si rieši. Ne, to stačí tak... dneska, když chcete mít klip před barákem, tak řeknete, našel jsem žábu, je to vzácný skokan, hele. Včera mi řekl, že je poslední z rodiny a... To by se... Tak já jsem tam hlavně na média. Oni mě proto vlastně přijali, napřík tomu, že jsem o té přírodě toho veľa nevěděla, tak v médiách se celkom význam. A kolik je na Slovensku Greenpeaceáků? Myslíte dobrovolníkov, aktivistů, alebo podporovatelů? Všech dohromady. Ježiši, nevím. Určitě jsou to tisícky lidí. Jo, tisíce. A co tam je takový nejpalčivější problém jako? Na Slovensku? No, pro Greenpeace teda. Pre nás momentálně řešíme také 3 zásadné věci. Prvá je ekologické poľnohospodárstvo a pesticídy. No to tady jaký řešíme asi 50 let. No. A teď už žereme pesticídy s omáčkou a jakli... No a my se právě snažíme o to, aby jsme jich nemuseli žrať aj s omáčkou. No. Ale zatím je to taký dost ťažký boj. No je to návykový, ale bez pesticídy už neudělám ani rád. Co tam máte ještě za... To je to poľnohospodárstvo, jak ano, říkáte? Ekologické poľnohospodárstvo. Potom se tam řeší klimatická změna. Klimatická změna? Mm-hmm. Máte na Slovensku nějakou, jo? Všade máme. No my tady máme stejnou. No já vím. Jsme v rovnakom zadku všetci.
A zase vy to pálíte, hele. Keby ste čítali moje básne, tak už by vás to neprekvapovalo. Ne, mě to nepřekvapuje, je to takový milý vlastně. Člověk pochopí, že i poezie se vyvíjí, ale... Ano. Dobře, ale tyhle ty změny, jak si počas... No k tým právě teraz nemáme kampaniéra. Nemáte kampaniéra. My máme Klauzu a dělá to zadarmo. A to znamená si, jak ekologicky žijete vy sama. To znamená třeba, jaký používáte zdroj energie. Bývám v paneláku, takže taky jako všetci. No ne, ale jako čím si to... Tak tam mám vlastně to pěj, že jo? Nemáme v bytě plyn, myslím, že? Máme len jo, vy nevíte to, jo? Mně se minule stalo například to, že jsem vyděsená hovorila Radkovi, svému priateľovi, že Ježiši, pozri se, že tu je nějaký papír, že prídu nám merať plyn, alebo čo, že zase je to v takom debilnom čase, keď som ja aj ty v práci. On se na mě pozrel, že Zlatko, my plyn nemáme. Takže... A vy jste to nevěděla? To, nějak což teda hospodině většinou zjistí. Ale tak vařím furt, ale nějak jsem si to neuvědomila v té chvíli. A takhle, a když vaříte, jak vypadá to, na čem vaříte? Je to takové... Veď je... hovorím vám, že plyn nemáme. Ne, je to takový ohýnek, jako nebo ne? Indukční dosku. Nemáme ohýnek. No, to je indukční desku. Jo. No, dobře, a tak odpad teda... Se chystáte, že budete... Nie, separujeme ho, ale napríklad, čo je podľa mňa dosť problém, že na našom sídlisku nie je kontejner na bioodpad. Áno, to, no, to je problém blbej, pretože kam s tým íť, že... No, viete, všetci separujeme. No tak, když vy děláte tiskovú mluvčí, no, to by byl skandál. No, mám už aj bicykel. Hrom. Cože? Že mám aj bicykel. No a tak to už je zase iná oblasť, to je ako no, zdraví, to že je, jo? Nie, to je aj, že... Ale ako dopravný prostředek ho máte? No, ale veľmi ho nepoužívam zatiaľ. No, tak, ne. Na tiskovku jedete na kole, ne? Aby to bylo vidět, aby to bylo jako v obraze. Vezete něco na třídění, na kole a... Ale využívám MHDčku. A pak z okna šlupky Urbanánu, hele. V těch básních se to taky projeví, ten ekologický vliv, ne? No, až ty třetí sbírky asi trochu. Až ta třetí, ta už bude zelená, ta knížka, ne? Ne, to... Třetí knížka se bude volat Básničky pre domáce paničky. Jo, aha. To je právě proto, že vlastně už mám pohodě ten vzťah. Tak teraz ty témy reflektujem inde, aby si to tam aj prostě... No a ještě, prosím vás, tak vy jste dělala vlastně Davidovi Kolerovi tam plno písniček asi 10 nebo kolik, že jo? Jak na to došlo? Nebo jak to vzniklo? On si koupil časopis pre bezdomovcov, kde... Jo. To je, pardon, pre ľudí bezdomova, aby som bola korektná. A tam som bola na titulke a bol tam so mnou nejaký rozhovor a tak, a básne. A neviem, no a potom mi proste jedného dňa prišla do rady SMS-ka, že dobrý den, tady je David Koller, já jsem hudebník, blablabla, písal tam, že teda by se se mnou chcel stretnout a že si přečítal ty básně. No, psal rovnou, že chce básně? No, že chce texty. Texty, ano, ano. A já jsem si myslela, že to nie je on, lebo jsem si myslela, že chalani z kapely Vytrholc. Že si z vás dělali legraci? Ano, ano, lebo to bylo nějaké české číslo, že hádám, by mi nepísal Koller, že je hudobník, nevím, to všetci víme. Ale teda, tak jsem mu napísala, že... No, to vědí jenom všichni v Greenpeace třeba. Tak jsem mu napísala, že však pohodě, hoci kedy mi zavolej. A potom jsem volala mamině, že ty vole, že já nevím, že čo to je za halus. Že píše mi nějaký chlap, který tvrdí, že je Koller. A mama, že tak možno to je on. A že to nebude on, pre Boha živého. No a jak jsem s ním volala, tak do toho zvonilo to české číslo, tak jsem zrazu zvrískla, že ježiš, to bude asi naozaj on. No a tak to a bol. A byla ty básničky vlastně jsou na té desce, nebo ano, jsou to... Ano, a vlastně ještě mám potom, už ještě máme veľa rozhovoru. Nevím, čemu říkáte veľa. No, lebo mám pro vás ještě tričko a já se bojím, že či se mě naštvětě. Jo, takhle. No. To jsme tím měli začít, ale... No právě, že mě radši. To jsme mohli udělat kratěnkej rozhovor. No to se nedivím, že se bojíte trošku. No ale teda bych to vysvětlila. Tak bych to vysvětlila. Jo, a vysvětlete to, no. To je názov jedné z pesniček, které jsem jo, písala na tam jsou na ještě jiné písničky s jinýma názvami. Ještě Gypsy Love. Já bych se v tom nepatlal. Prostě já dostal psychouše a mažu s ním domů. Ale nečekejte, že v tom budu nějak moc lítat zrovna. Keď půjdete športovat například, alebo no, športujete? Že bych jako vyjel na kole s tímhle. Koleda, že bych jel rovnou do blesku, ale...
Mirka Abelová.